traktory se mezi 8 a 9 hodinou sjeli v Moravči, kde tradičně spanělá jízda začíná. Ona tam bude dneska i končit. A v tom 10. je na trasu do Červené Řečice, kde také každoročně je někde nějaká zastávka, aby si mohli páni traktoristi něco prohlédnout, kde ten nějaký tentokrát pan zabloudil. Zámek v Červené Řečici, ozorbe, to je ta vlastníčka, krásná. A potom už cesta sem do Pelhřimova, kde pánové a dámy, protože i ženy jsou v pár případech členky toho konvoje, vyrazili jsme Pelhřimov, mimochodem ta trasa z Moravče vedla přes Novou Cerekev, Číškov, Útěchovičku, Útěchovice a do Červené Řečice. Celkem dneska najdou všichni 47 km. Průměrné stáří těchto traktorů, průměrné stáří je 55 let. Nejstarší, jak už bylo řečeno, má 7 křížků na hrbu. No a v součtu ty mašiny mají více než 13 let, takže je všechno krásná záležitost, víte, jak jsou vypolírovaný, přestože dnes a denně jsou na poli. Protože mám trochu něco společného s muzeem Rotterdy, tak bych vám tady vytaženo z České databanky Evropy tedy pár údajů, které my jsme zapsali do České knihy rekordů. Existuje, není úplně jednoduchá záležitost. A pan Josef Glencner z Sebranic ukázal s traktorem značky Zeppelin 50x11 s valníkem 7 tunou urazil vzdálenosti 11 km a 200 metrů. Trvalo mu to bez 1 minuty 4 hodiny a ten pokus jeho couvání na rekordní vzdálenost probíhal na běžné asfaltové komunikaci, ale vesnické, to znamená nikoli široké, na silničce oční ze 4,5 metru. No a důležitý údaj je taky ten, že pan Glencner nemusel ani jednou popojet dopředu, to znamená on celé ty 4 hodiny 11,4 km na jeden ráz a jenom si vemte 4 hodiny mít hlavu za kvůli do dolů a dívat se, kam to couvám.